Dobrý den, Mary. Dobrý den. Takže vy jste přišla na preventivní vyšetření. Ano. Já se asi jenom zeptám na pár otázek. Adresa se od posledně nezměnila. Telefonní číslo taky ne. Taky ne. Dobře. Vdala jste se mezi tím třeba stav. Dobře. Tak jo. Datum narození. 30.12.2002. Tak. Máte nějaký problém, který vás trápí, nebo je to prostě fakt jenom čistě preventivní? Čistě preventivně. Dobře. Jak jsme na tom se zrakem? No, mám 2 dioptrie na obou očích. OK. Na dálku, na blízko? Na dálku. OK. Dobře. Takže tak. Nosíte brýle nebo čočky? Oboje. Oboje. Střídám to. Brýle, čočky. Dobře, řidičský průkaz už máte, nebo budeme? Dobře. Ano. Potřebovat povolenku nepotřebujeme. To je skvělý. Tak. Jak jsme na tom se sluchem? To si myslím, že je v pořádku. Jo. Tady vlásek jeden tam. Dobrý. Tak. Nějaká nemoc v poslední době? Přece jenom je zima. Jenom lehký nachlazení, ale to byla 3denní záležitost. Dobře. Tak jo. Takže žádný teploty v posledních 2 měsících nebyly. Takže jako první kontroluju barvu kůže, jestli je všechno v pořádku, jestli je stejnoměrná. Otočím ruce, kouknu i tady. Vidím, že tady máte nějakou modřinu, odebírali vám krev. Mě brali krev asi 2 dny zpátky. Dobře. A je to čistě jenom... Jo, to bylo jenom pro kontrolu, jestli tam zase všechno je v pořádku. Jenom prevence. Tak jo. Zkontroluji teplotu. Ke konci máme chladnější ruce. Je to takovým standardem? Jo, já to tak mívám. Jo, dobře, tak jo, ženský to tak většinou mívají. Zmačknu, kouknu na nechtíky. Teď se změní barvu při zmáčknutí. Tak jo, zkusíme test elasticity. Vezmu si ruku takhle. To vás trošku jako štípnu. Dobrý, druhá ruka. Dobrý. Jak jsme na tom s uzlinama? Nebolí třeba krk? Nebolí, ale já mám od malička uzliny trošku zvětšený. Takže a jsem byla na ultrazvuku, jestli to je všechno v pořádku, je to všechno dobrý. Dobře. Ale holt jsou větší. Koukám se kolem klíčních kostí. Dobře. Super. Kouknu ještě jenom na vnitřní stranu ruky. Vnitřní strana ruky. Všechno v pořádku. Pusty vlasy chytím.
Co se týče pokožky hlavy, máte ji spíš suší, mastnější, svědivou, lupy. No, teďka přes zimu je spíš suší a víc svědivá. A lupy se tvoří hodně, nebo... Zas tak dramaticky ne. Jo. Já jsem poprosím se trošku předklonit. Jo, Jo. Trošku klidně míň, jenom tak jako zlehka. Tady si takhle hodím ty vlásky pryč od obličeje. Tady ať vám ten nevadí v řasách. Tak skvělý. Tak já si to posvítím trochu. Rozdělím si, kouknu na pěšinku. Tak se trošku předklonit. Jo, vidím, že trošku lupů tady je. Pokožka opravdu lehce suší, ale nějak dramatický teda. To taky není. Jak často si myjete vlasy? Většinou 2krát do týdne. Dobře, to je v pořádku. Tak a on to takhle přehodím zpátky. Trošku to upravím. Tak. Teďka se spolu podíváme na oči. Dám sem takhle prst, budete ho sledovat. Hlavu necháváme celou dobu rovně, jenom fakt sledujeme očima. Skvělý. Teďka dáte si prst na nos. Tak a budete se koukat před sebe na jedno místo. Určíme třeba tamhle, aby to bylo rovně. Dobře. Jo, tam furt budete koukat. A teďka z toho nosu se budete dotýkat mýho prstu. Ale ty oči furt budete držet na tom jednom místě. Tak. A teďka se to uděláme trošku rychlejš. Jak se na tom s periferním viděním? Řekla byste, že je jako v celku dobrý? Řekla bych, že v celku dobrý. Jediný problém je, když mám čočky a kouknu se hodně jako kdyby do puku, tak to periferní je jako lehce rozmazaný. To je jako jediný problém. A teďka vám to, jako, řekla byste, že to teďka pro vás bylo vyloženě těžký se dotknout toho prstu přímo na tom středu, protože přece jenom párkrát jsme jako se úplně netrefili třeba přesně. Pokud už to bylo ten prst tady, jako víc fakt to, tak už to bylo trošku těžší. Jo, dobře, tak jo, tak jo. Dobře. Tak jo, jdeme na ty oči. Tak já vám teďka budu svítit do toho oka a budu sledovat, jak vaše zornice reaguje. Vlastně normálně, když máme jakoby kolem sebe normální světlo nebo trošku víc šeru, tak ta zornice je taková rozšířená. A když do ní zasvítíme světlem, tak ona se najednou jakoby stáhne. Tomu říkáme dilatace a konstrikce. Jo, jenom abyste věděla. Tak jo, tak jdem na to.
Mám se koukat dopředu? Jo, koukáte zase rovně. Dobře. Tak já nechám těch oči chvíli zrelaxovat. Tak. Krásná reakce. Tady nám to světlo nějak. Dobrý. Vezmu si jiný, trošku silnější. Tak, můžeme. Skvělý. Skvělý. Tak, teďka budu svítit do toho oka, ale zároveň by měla reagovat i tahle zornice. Skvělý, krásně se stáhla. Parádní. Teďka si posvítím trošku víc zblízka do těch očí. Může to být lehce nepříjemný. Budu se koukat, jestli to bělmo je opravdu bílý, nebo jestli je třeba lehce zažloutlý. Budu se koukat, jestli tam nejsou takový miniaturní tiky v tom oku. Bělmo je krásně bílý. Akorát jsou v něm docela popraskané žilky. Byla jste vystavena nějaký náročnější práci, třeba teďka práce s počítačem? Já jsem včera měla směnu dlouhou, takže už včera ty oči byly trošku zarudlý. Dobře. Asi to přetrvává do dneška. Jo, tak jo. Teďka se posvítím lehce, kouknu se. Dobrý. Jestli kus tam není, to je v pořádku. Tak, teďka si připravím ruce a budu takhle mít prsty vedle sebe, budu s nimi hýbat. A vlastně, co budete dělat vy, je zase koukat se před sebe dopředu, budeme zkoušet opět to periferní vidění. Dobře. Jo. A vlastně dokud se ty prsty budou hýbat a vy je budete vidět, tak to je v pořádku a potom, až je přestanete vidět, tak řeknete stop, nebo třeba už nevidím, nebo cokoliv, co zrovna přijde na mysl, jo. Tak jo. Stop. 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 Dobře. Co se týče těch dioptrií, máte na obou dvou očích stejný? Jo, stejný. Jsou tam i nějaký cylindry? Teďka budu brát odběry ze kůže. Takže vždycky jsem tam takhle někde si odeberu a pak to dáme do laboratoří na testy. Budeme zkoušet, jestli tam není nějaký kožní problém. Skvělý.
můžete klidně otevřít oči. Budeme spolu zkoušet nervy, které ovládají váš obličej. Takže jako první zkusíme zvednout obočí nahoru. Skvělý. Nafouknout tváře. Skvělý. Potom se usmát takým tím pravým americkým úsměvem. Skvělý, paráda. Umíte hýbat třeba i ušima? Dobře. Jenom se ptám tak pro zajímavost. Potom stiskneme zuby k sobě. Vlastně by se měla jakoby napnout čelist. Tak uvolnit a zmačknout. Uvolnit a zmačknout. Super, nějaké bolesti tady v oblasti. Dobře. Tak jo. Ještě se kouknu na jazyk, můžete vypláznout. Super. Já se rovnou do té ústí dutiny podívám, jestli všechno v pořádku. Nemáte třeba náhodou problém občas nějaké afty, opary? No, opary mívám. Vracející se angína, čepy třeba? To ne. Dobře. Tak já se teďka kouknu do té. Tak, můžeme udělat jenom lehký a. Super, všechno vypadá v pohodě. Kazy žádný. Předpokládám, že plomby máte dělaný bílý už. Já nemám plomby. Aha. Žádný. Tak to je nádhera. To je krása. Tak to bych chtěl každý. Takový zdravý zuby. Tak jo. Tak. Dobrý, koukám ještě na kůži. Zarudnutí. Žádný. Akné. Lehký. Koukám i na znamínka rovnou. Na obličeji docela hodně pych, ale všechny jsou normální. Pigmentové skvrny se nedělají. To je fajn. Na hrudníku taky pár pych, ale nic zvláštního, nic problematického, co by potřebovalo úplně vyšetřit. Super. Tak jo. Teďka, co si zkusíme, je poslech. Budu říkat různý slova, budete opakovat, oči zavřený, budeme zkoušet zprava, budeme zkoušet zleva. Jo? Tak jo. Tak jo. Tak zavřít oči. Levandule. Levandule. Těžítko. Co? Těžítko. Těžítko. Tak. Pepřenka. Pepřenka. Super. Já jsem vzala těžký kov. Těžký kov. Můžeme dát i těžký kovy. Tak. Obraz. Obraz. Váza. Váza. Ručník. Ručník. Super. Takže to vypadá, že sluch je v pořádku. Budu hýbat prstíky u uší. Když budete slyšet, ukážete ručkou, na jaký straně slyšíte. Jo? Dobře. Zavíráme oči, aby jsme nepodváděli. Perfektně. Tak jo. Jak jste na tom s čichem? Myslím si, že v pořádku. Po covidu žádný problém. Co chuťový buňky? Taky dobrý. Taky v pohodě. Tím pádem nám chybí vyzkoušet poslední smyslovní vnímání. A to je hmat. V základu si identifikujeme dva předměty. Ostrý, tupý. Ten ostrý není zas tak ostrý. Jo, není to tak, že by vás to vyloženě fakt jako podlo. Je to jenom tak
lehce nepříjemný. Cítíte, že je to ostrý? Okay. Cítím, že tohle je měkký? Dobře. Takže ten test se provádí tak, že zavřete oči, nepodvádíme, není třeba. A ruce mám mít takhle nebo takhle? Nebo... Já vám je pak budu když tak otáčet. Jo, dobře. Tak jo. Měkký. Měkký. Ostrý. Ostrý. Měkký. Měkký. Ostrý. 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 Měkký. Měkký. Ostrý. Měkký. Měkký. Trošku šoupnu vlasy dozadu. Měkký. Měkký. Zvednu ruce. Trošku vejš. Tak. Ostrý. Ostrý. Měkký. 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 Ostrý. Ostrý. Měkký. Měkký. Super. Tak jo. To stejný si vyzkoušíme teďka na zádech, anebo na nohách. Budete si potom muset sundávat tričko a tak, takže jestli chcete klidně, můžeme jenom vyhrnout první kalhoty. Já si můžeme vyhrnout klidně. Jo? Tak jo. Jo. Stačí takto? Jo. Skvělý. Děkuju. Tak jdeme na ty nožky. Jo, to se zavírám. Tak, na nožkách. Měkký. Ostrý. Tady to třeba můžete cítit Měkký. trošku hůř než předtím. Měkký. Zejména třeba holeně. Bývají taková problematická A ostrý. oblast. Když tak trošku přitlačím, Ostrý, jo. aby to bylo líp cítit. Měkký. Důležitý taky je, jestli jenom ten. Měkký. A to tak cítíte. Jo, ostrý. Měkký. Kde je to většinou úplně nejtěžší, je na nártech. Měkký. Ostrý. Ostrý. Teď jsem necítila nic. Jo, měkký. Měkký. Jo. Ještě zkusím tady. Měkký. Ostrý. Ostrý. Měkký. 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 Ostrý. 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 Super. Tak ještě si to zkusíme na zádech. Jestli jsou všechny nervy v pořádku. Takže teďka to budeme zkoušet na zádech zase ostrý anebo měkký. Už jsme začali? Jo, pardon. Tak ještě Pohodě. tak. Ostrý. Měkký. Měkký. Ostrý. Měkký. Ostrý. Měkký. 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 Ostrý. Ostrý. Ostrý.
Měkký. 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 Ostrý. Skvělý. Tak. Já si vás teďka poslechnu. Vlastně se rozhodím na stranu, ať mi tam úplně nepřekážej. Tak. Budeme dělat poslech plic. Prvně dýcháme normálně. Tak a teďka budeme dýchat trošku hloubš. Nemusíte úplně do maxima, ale trošku hloubš. Tak, nádech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Tak, to bychom měli. Zkusím, jak moc reaktivní je kůže při nějakém fyzickém podnětu. Skoro vůbec. S kontrolou postru, páteře. Jste si vědomá toho, že byste třeba měla nějaký problémy s páteří? To ne. Lordózu nevidím, kyfózu taky ne, skolióza taky nevypadá, že by měla být. Párkrát si takhle klepnu. Dobře, to je v pořádku. Zkusím si tady takový malý testíček. Deset, 12. Super.
bolesti zad. Mm-mm. Problémy při cvičení. To taky ne. Jak jsou na tom kyčle? V pořádku. V pořádku, nebolej při chůzi? Ne, Větší vůbec. zátěži? Vůbec ne. Dobře. Tady vidím nějaký znamínko na krku. A to jste věděla, že tam je? Takže to není třeba nějaká spálenina. Ne. Dobré. Dobře. Jsem si jenom všimla, že je na těch zádech pár takových míst, které jsou tuší a potřebovaly by uvolnit. Tak si vezmu takovou speciální věcičku. A trošku to spolu uvolníme. Jo, to budu ráda. Děkuju. Ty svaly kolem páteře jsou takový zatulejší. A ještě trošku víc. Na široko. Tady to dáme na pětečku teďka. Tak jdeme na to.
malička. Tak, malička to lepší. Tak jo. Skvělá práce. A máme hotovo. Děkuji moc. Taky.